Ahoj, já jsem Steak a vítám vás u nových 20 faktů. Dneska se mrkneme na druhou hvězdu, hlavní trojice o Harry Potterovi, Emma Watson. Zjistíte, že i v reálném životě je hodně podobná Hermioně. Každopádně 20 zajímavostí o Rupertu Grintovi, Ronovi, už právě teďka všichni rebelové a ultimate rebelové můžou vidět v kartě komunita. No ale my se teďka jdeme podívat na tu sexy šprtku Emma Watson. Celé její jméno je Emma Charlotte Dear Watson, narodila se 15. dubna v Paříži ve Francii. Už od základky tíhla k herectví a dost často hrála ve školních divadlech. No a když chodila do druhé třídy, tak se umístila na prvním místě ve školní soutěži v recitaci. První podobnost s Hermionou, Emma Watson dokončila střední školu s vyznamenáním. Každopádně, kdyby bylo přímo na Emmě Watson, tak by Hermionu nikdy nehrála, protože ani nechtěla jít na konkurs. Musel jí přemlouvat její třídní učitel a když ona nakonec souhlasila, tak tam stejně šla s tím, že to je jenom pro srandu. Maskéři Emmě Watson původně chtěli dát velký přední umělý zuby, aby si byla podobnější jako v knižní předloze. Nakonec od toho ale naštěstí upustili, protože přes ně nemohla mluvit. Když se natáčela jedna scéna z Harryho Pottera, kde děti píšou brkem a inkoustem na pergamen, tak jim tvůrci neřekli, co mají psát, ale aby si psali, co chtěli. Tohle to napsala Emma Watson. Jmenuji se Emma Charlotte Watson, mám 10 let a hrají roli Hermiony Grangerové. Právě mám hodinu přeměňování. Líbí se mi tento brk. A kočka profesorky McGonagallové je překrásná a je černá a bílá. Kdybych byla učitelka, tak bych taky chtěla mít takovou kočku. V posledních třech dílech Harryho Pottera Emma Watson už nechtěla hrát. Chtěla skončit hnedka po Fénixově řádu. Říkala, že život před kamerama je pro ní náročný a vyčerpávající. Emma se během natáčení Harryho Pottera zabouchla a schválně si uhodnete, do kterého hereckého kolegy. Bylo to do Toma Feltna, Draga Malfoje. V Anglii, jako ve velkém množství dalších zemích, je povinná školní docházka. A to, že někdo hraje ve filmu, ho neomlouvá. Takže všichni dětští herci, kteří trávili hodně času na place, museli mít i doučování. To měli pravidelně 5 hodin denně. Emma Watson i tak měla samý jedničky. I když je Hermiona Grangerová hnědovlasá, tak Emmy přírodní barva vlasů je blond. Emma se rozhodla, že i po Harry Potterovi bude dál studovat a zároveň hrát. Měla totiž herecký vzor Jodie Foster, která to přesně takhle udělala a zvládla to. Emma Watson si už od mládí píše deníky a pořád jí to zůstalo. Dokonce to je její oblíbená činnost a těch deníků už má více jak 30. Píše tam o józe, o svých koníčkách, o svých zkušenostech s herectvím a který lidi například i potkala. Už během prvních filmů Harryho Pottera byla tak dobrá, že dokonce dostala ocenění Young Artist Award. A v roce 2007 časopis Forbes označil za 6. nejvlivnější mladou hvězdu na světě. V roce 2014 dostala cenu BAFTA za nejlepší herečku roku a stala se ambasadorkou OSN za práva žen. Kromě toho, že má vysokoškolský titul a diplom, tak má ještě certifikaci jako instruktorka jógy a meditace. Dokonce odjela do pustiny do Kanady, kde se účastnila tichýho kurzu meditace. Emma Watson říká historku, kterou dost často slýchávala ve škole. Když ji učitelka vyvolala a ona řekla na otázku správnou odpověď, tak na ní všichni spolužáci vždycky zakřičeli 3 body pro nebelvír. Emmy oblíbené herci jsou Johnny Depp a Julia Roberts. Když už Emmu tak bavila škola, tak se můžeme podívat ještě na její oblíbený předměty. To byl dějepis, angličtina a umění. Naopak nesnášela zeměpis a matiku. Její oblíbená knížka je úplně stejná jako Daniela Radcliffa, Harry Potter a vězeň z Azkabanu. Ohledně filmu tak miluje Notting Hill a ohledně seriálu tak Přátelé. Emma Watson si nechala udělat tetování, ale tatéry tam udělal chybu. Na sobě má nápis Time's Up, ale chybí tam apostrof. Na což samozřejmě poukázalo spoustu jejich fanoušků. Ona sama řekla, že si asi nechá najmout někoho, kdo ji bude kontrolovat její budoucí tetování. Ohledně jejího oblíbeného pití, tak je to gin s tonikem. Emma Watson taky drží Guinnessův rekord. Filmy, ve kterých jako herečka hraje, totiž během jedné dekády vydělali nejvíc peněz. Samozřejmě se jedná o Harryho Pottera, který vydělali 5,4 miliardy dolarů, což je něco přes 120 miliard korun. Když Emma natáčela film Noé, tak režisér zakázal pití z plastových lahví. No a Emma byla dehydratovaná a nemocná. Jenže místo toho, aby na ní byl režisér třeba hodnej nebo soucitnej, tak jí řekl, ať se na to vykašle a využije svoji nemoc pro dramatičnost ve filmu. Takže pokud se vám v tomhle filmu Emma zdá trošku ne úplně na 100%,
tak je to reálný. Na to, že Emmy je teprve 30 let, tak si stihla zahrát už ve více jak 20 filmech a její jmění se odhaduje na 1,8 miliardy korun. Já doufám, že se vám těhle z těch 20 faktů líbilo, pokud tě budu moc rád, že hodíte lajčisko. Můj merch je právě teďka k dispozici na realgeek.cz, odkaz máte v popisku videa. Věřím, že to bude skvělý dárek na Vánoce. Tady se můžete podívat na další videjko nebo se připojit do naší užší komunity. Jak jsem říkal, Rebelové a Ultimate Rebelové už teďka můžou v kartě komunita vidět 20 faktů na Ruperta Grinta. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Ahoj!